Máme tady další ráno. Dneska jsme právě připravili na Rodos. Tohle se dělá, stařen se, jo. Jo, taky musíme trochu nás učit, jak se máme chovat. Jo, a tam je řekne zmys. A je tady Helena Vondráčková. A ty se ptáš, co já. Ty se ptáš, co já. A je tady i Marta Kubišová. Je tu no. Marto, zaspívej. Zaspívej. La, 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 la. Jestli pak víš, co to je. Heleno, co ty na to? Unbelievable. Ježku, nemůžu ani cítit. Ty nemůžeš Martu ani cítit. Ne, ona je tak zlá a tak pokrytecká. Nemohu, opravdu se tomu nemohu vyjadřit. Ale máme tady i Vaška Neckáře, drazí přátelé. Je Vaška Neckáře. Jo. Je, to je jo. Cože? Je tam přes auto. Jo. Tak uhněme. No jo. Takže, drazí přátelé, máme tady svaz žen. A holky se rozhodly to tady ulízat k smrti. Se, teda, oni. Tak ukáž, Jiřínko, jak to umíš strčit do hloubky. Já, hala, už je to tady. Je. Je. Už je pokapaná. Už je pokapaná. Ať to neupadne, Jiřo. No, hele, jak to jde, hele, podívej, jak to jde. Kdo umí, ten umí, dvakrát se dotkne, už to dá. A Toník nemá slov. Radši se zdrží hlasování, jo. A... Neříká nikdo nic, ale na jeho slova dojde. Jo, jo, jo. Tak, a máme tady takovou malou koupačku. Moře je čistý. Když odjedem, tak se koupem. Maličko. Takže právě odplouváme z Rodosu.
máme tady další Véču. Sabinka bojuje. A Jiřinka si dala rybičku. A asi se ještě přidá. Thank you.
Tak po náročném kulturním zážitku v divadle jsme si museli dát kubíčko. Kubíčko. Pro správné muže. A je to tady. Abba. Dancing me. Jo, královna žije. Yeah.